Rzeta číslo 10, Tedražická. Devět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna. Start levá, jedna horizont levá, dva plus. Osmdesát, brzda levá, pět minus. Levá jedna, pravá tři minus. Levá jedna, pravá tři. Brzda 80, pravá 7 plus. Dál. Pravá 6. Dál. 80, brzda levá 7 minus. Se nadhodnocuju pohádky. 80, pravá 1. Dál. Pravá 7, horizont. Pravá 8 minus. Brzda levá 7 minus. Pravá 3 plus, pravá 3, levá 7, 8, pravá 7, 8 minus, padesát levá 3, pravá, 50 levá 3, ano, pak pravá 6, levá 3, pravá 6, brzda retarder v šotolině, levá 3 plus. Pravá 1 minus, brzda levá 6 minus. Levá 3, pravá 3. Brzda pravá 6 horizont, levá 8 minus. Pravá 6 horizont. Levá 8 minus. Pravá 90. Pravá 90 středem. Levá 10 minus. Levá 1, L, levá 8 plus. Pravá 8 minus. Levá 1, pravá 2. Ježíš. Tolik aut. Děláš srandu, ne? Ježíš. Další. Mám taky. Ty kráso. Další. Takže to pravá 10. Jo. 50 horizont, 20 levá 10 středem. Sorry. Volek. Levá 7, 8. Levá 1. 150 horizont, levá 5 minus. Brzda pravá 5 a
brzda pravá jedna. Pak je pravá 6. Horizont minus 80, levá 3 minus. 150, levá 4. Auto. Brzda levá 5. Levá 1. Pravá 3. Retardem zleva před značkou. Je asi někde. Pravá 3 minus. Bude tady. Pravá 3 minus teda. 80 horizont středem hop. Levá 3 horizont plus. Pravá 3 minus. Brzda pravá 6 na horizontu cíl. Cíl. 11.05. Ta by byla hezká, ta je škoda tam to tam tam tím. Já jsem doufal, že zabrzdí. Tak pasát. Jo, já taky. Tam měl stopku, no. Uh-huh. A já jsem skoro stál, ale... Popojil si trochu dál, no. Ještě jsem do zrcadla a... Ještě tam nešla zpátečka. Uh-huh. Prosíme, zpomalte.